i povede. Já vás ještě jednou chci strašně moc přivítat. Jsem nadšená, jaká účast tady vypadá. A jsem opravdu velmi poctěna, že tady můžeme přivítat i našeho milého hosta. Jak jste si přečetli, téma dnešní přednášky, zamyšlení, můžete klidně říct. No, že naše tělo, duše a duch jsou vzájemně propojeny a že to, co budu vám dneska prezentovat, je něco o tom propojení a o tom, jak chceme fungovat jako lidské bytosti, protože se nemůžeme brát v těch jednotlivostech, ale právě v tom celku, v tom propojení. Úžasné. Moc děkuji. Asi by to jsem nebyla schopna říct líp než náš přednášející, ale jo. Nyní bych vám chtěla představit naši přednášející jako nějaký medailonek, nebo kdo vlastně jste. Takže. Jdeme na to, jo. Ne. Absolvovala jste na Přírodovědecké fakultě ano. Univerzity Karlovy v Praze. Ano, přesně tak. Jaký obor to byl? Vystudovala jsem biologii, chemii a měla jsem být vlastně, byl to pedagogický směr a měla jsem být vlastně středoškolskou profesorkou svým vzděláním a měla jsem učit biologii a chemii. Ale říkám to měla, protože do mého života tak nějak vstoupila víra a vůbec prostě náhled na svět. A já jsem v těch 70. letech, kdy já jsem teda absolvovala tu univerzitu, tak víte, to byla tvrdá doba normalizace pro vás mladší. Prostě to byl období, kdy jsme tady měli teda ty naše přátele natrvalo usazené a bylo to velice obtížné období a byl velice potírán jakýkoliv náboženský projev nebo projev náboženského smýšlení a ateismus byl jako na prvním místě a já jako učitel bych byla velice exponovaná osoba, která prostě by byla vzhledem ke své víře nekompatibilní, když to řeknu, tak učesaně. Nepodporovala byste systém. Učesaně, když to řeknu, učesaně nekompatibilní s tím systémem. Takže bych jej byla asi brzo vyloučena. Takže jsem se jako myška domácí posunula do laboratoře. Ano, osud vás zavál. Nyní vlastně jste vědecká pracovnice. Já jsem si to napsala, abych to nespletla. Ústav molekulární genetiky Akademie věd České republiky. A zabýváte se mechanismy přeměn normálních buněk na nádorové vlivem genu s onkologickým účinkem. A nyní se věnujete studiu cíleně vyvolané buněčné smrti nádorových buněk pomocí chemických látek citlivých na světlo. A to, jestli se dá a jak v praxi aplikovat možnosti toto poznání, jestli to fakt napsal, vyléčit fotodynamickou metodou nádory. No. Bylo to, tím bylo končí ta vědecká část z mých úst, takže dobrý. Takže doufám, že máte zamotanou hlavu, ale... Vy nám to objasníte a bude to v pohodě. Tak já nevím, jestli to bude v pohodě, ale máme zkusím to. Máme tu naději. Máme tu naději. Máme tu naději a diskuzi potom. Ano. A teďka nějaké normální otázky. Za mě normální otázky. Já jsem se tak přemýšlela, jaká byla vaše vysněná profese, když jste byla malá holčička? Já se přiznám, že jsem žádnou vysněnou profesi neměla. Jako to vůbec ne. Já jsem to neměla nastavení tak, že jako někdo ví, že chce být doktor, nebo že chce být popelář, nebo to. Já jsem to tak nějak nechala prostě. Byla jsem prosté venkovské děvče, které vyrostlo na vesnici ve velmi početné rodině. Bylo nás 5 a já jsem byla nejmladší vlastně člen rodiny. Už jsem to říkala i dopoledne. Neočekávaný člen rodiny. Takové to pozdní vejškrabek. Který se teda poved. A prostě tak to bylo. Moje sestra je o 13, ta nejstarší je o 13 let starší než já. Takže ta pro mě byla, protože moji rodiče vlastně neměli žádné výrazné vzdělání. To byli rolníci, potom později prostě družstevníci, protože byli donuceni, aby vstoupili do družstva. Tak to prostě tehdy chodilo. A já jsem vyrůstala v tomhletom prostředí a moje sestra už v té době
když já jsem začala chodit do školy, studovala univerzitu, studovala lékařství, jako na, studovala medicínu, a já, když jsem ji viděla na těch tlustých bichlí, ty anatomie a ty patologie, a to, tak jsem si řekla, nikdy nebudu doktor, nikdy nebudu doktor, to nechci, to nechci. Takže jsem věděla, co nechci. No a potom to bylo tak, že jako učila jsem se dobře, to jo, pak jsem šla, se dostala, ale vždycky jsem měla o sobě pochyby. Nebyla jsem nikdy žádný suverén. A když jsem teda dělala zkoušky, tehdy to nebylo gymnázium, ale střední všeobecně vzdělávací škola, tak znosně se to jmenovalo, 3 roky to bylo. A já jsem pochybovala o sobě, že se tam nedostanu, že to prostě to. A vždycky si maminka mi říkala, neboj, to dopadne. A já prostě jsem... Prostě jsem vždycky o sobě pochybovala a o sobě stále pochybuji. No ale pochybuji. Stejně, před vaším jménem i s vaším jménem je hodně titul, a tak mě napadá, jaká byla nejtěžší zkouška za vaše získávání akademických, jaká byla nejtěžší zkouška jenom? Nejtěžší zkouška je boj sám se sebou. To je jako... To RNDR, to znamená doktor přírodních věd, a to jako nebylo zase tak strašný. Ten kandidát věd, to bylo už trošku složitější, protože to bylo propletený jako různýma dalšíma věcma. Abych se vůbec dostala na to studium, tak jsem se musela teda přihlásit do svazu přátel Sovětského svazu. A tak protože... to se pak povedlo. Takže takové to mělo různé zádrhele, ale... Jako já jsem rozhodně nikdy nebyla sběratel, to byl můj muž, ten měl těch jmen před těch titulů za hodně. Já jsem to vždycky jako brala. Já moc děkuji za odpovědi na moje otázky, vidím, že je to velmi plodné téma, ale teď bych už chtěla se posadit a užít si přednášku. Tak doufám, že si budete užívat, že to určitě. Nebude... Moc děkuji. Že to nebude... Tak a teď... Mám se postavit takhle, jak chci. Tak dobře. Abych na to viděla, protože já si to musím připomínat. To jako si nemyslete, že já budu mluvit spatra. Jako já nejsem tak. Nevím, s jakým očekáváním jste přišli na tuhletu přednášku. Ale je to o životě. A o životě, který všichni žijeme, se kterým někdy bojujeme, někdy si ho užíváme. Ale chtěla bych začít tím, že náš život plyne. To na sobě asi všichni pozorujeme, náš život plyne. A tady jsem si dovolila na úplný začátek dát výrok Heraklejtose, který žil dokonce už před Kristem. A velice moudře říkal, že život plyne. A nic není trvalé, neměné. Pouze člověk, který to pochopil, je sám sebou. Tak a teď doufám, že mi to bude fungovat. Hele, ono mi to nepřeskakuje. Tak nevím, jestli smačkám na správný ten, nejde mi to. Tak. Jo? Aha. Tak a teď nevím, který, já jsem totiž stiskla jich několik. Tak bude zajímavý, jako, jak to bude. Tak a teď který mám teda? Tímhletím to nejde? Tak kterým? Tak ještě pojďme nám poradit. Technici, nám se to fakt nepřesouvá. Nepřesouvá se to. Takže mám dávat pokyn? Mám dávat pokyn? Jo, tak dobře. Ale budete tady k tomu mít ještě mávání. Jo? Takže nejenom, že tady budu vám něco se snažit sdělit, ale tak, jak jsem už předeslala na začátku, naše tělo, já jsem to nazvala wellness, teď je populární chodit na wellness, dávat si wellness pobyty, zážitkové pobyty a tak dále, ale co tím chci říct? Něco, co je prospěšné pro naše tělo, naše mysl a naši duši. Jsme bytosti komplexní a má to navzájem, teda to tělo, duše i mysl, má vzájemnou propojenost. Nejsme jenom tělesní, nejsme jenom duchovní. A tady jsem to zvýraznila červeně, teď je otázka, kam směřuje to naše tělo, duše i mysl. Tady je i takový názorný obrázek, že i to kolo má takové různé součástky. Že má ty řídítka, má to přední kolo, pak má zadní kolo a má sedadlo. Takže i to vyjadřuje, že to je vzájemně propojené, že bez toho všeho by to kolo nebylo a nejelo by to.
Takže je to i s námi. My taky prostě jsme propojení, naše tělo, mysl i duše je, vytváří vzájemně jako jeden komplex. A teď je teda otázka, kam teda směřujeme. A velice často si lidé, nebo velice často někdy přijde v životě situace, kdy se zamýšlíme v tom běhu života, se zamýšlíme nad tím, proč to vlastně jsem, jaké je naše životní poslání. Tak bych prosila další. A já se zastavím u toho, omlouvám se, že občas budu používat termíny a pokusím se je vysvětlit, doufám, že budu srozumitelná, pokud ne, tak zvedněte ruku a řekněte mi, že jsem lašmodrchaná, že tomu nerozumíte. Co je mysl? Dá se říct, že je netělesná, ale má tělesný základ. Prostě základem naší mysli je naše tělo, náš mozek a jejich prostřednictvím vzniká. Není to nějaká energie, ale je to informace. Jo, je to inteligence ve formě informace, která řídí chod celého těla. A je to vlastně to vědomí, který jako vědomí mysl, používají se různé termíny, je vlastně neviditelná podstata, která nějak oživuje ten náš mozek. A je to jakoby, dalo by se přirovnat v té technické, na té technické úrovni, že vědomí jako elektrický proud, který napájí náš biopočítač. A to je mozek a prostě všechny ty programy, které tam jsou. A ten mozek má zabudovaný ty různý systémy, hardwareový, softwareový a vědomí je právě aktivně využívá. Prosím další. A teď máme různé operační systémy mozku. Jednak máme takzvané subjektivní vědomí, to je, že, které nám umožňuje myslet, pozorovat okolí a pozorovat i naše myšlení. A je to uvědomování si sebe sama a i vnímání světa kolem sebe. Jo, zahrnuje to prostě i tu schopnost se učit, pamatovat, tvořit, snít, volit. A kde sídlí? Tady to je znázorněný, tady na té pravé straně, že to subjektivní vědomí, není tady nějaký ukazovátko, kterým bych mohla třeba, to, abych to z nás ukazovala, nevadí. Asi to pochopíte, že to je neokortex, to znamená ta šedá kůra mozková, tak tam sídlí to naše subjektivní vědomí. Tady to je i napsané, subjektivní vědomí, neokortex, a tam se vlastně jakoby se odehrává ta naše vědomá mysl. Ale pak je ještě objektivní vědomí, někdo tomu říká podvědomí. To jsou ty stránky našeho života, které bereme jako samozřejmost. O nich ani nevíme. To jsou systémy, které řídí naše srdce, naše trávení, naši čistí krev, regenerujou a dokonce i organizujou naše nukleové kyseliny, to znamená naši dědičnost. Je to takovej ten univerzální, fundamentální aspekt každý lidský bytosti. Někdo to nazývá jako zdroj, vesmírnou inteligenci a Bible to nazývá hezky dech života. Je to něco, co prostě tak jako je pozadí, my si to neuvědomujeme, ale na základě toho vlastně fungujeme. A je to univerzální pro všechny, je to prostě nezávisí na věku, na pohlaví, na vzdělání, na náboženském vyznání, na kultuře. Prostě to je společný nám všem, tohleto objektivní vědomí. A to, že si něco uvědomujeme, to je to, a že existujeme, to je to, nám zprostředkovává to subjektivní vědomí. Ale je to proto, že jsme spojeni s tou životní silou, která je teda tím objektivním vědomím. Prosím další. Tak a teď bych vás chtěla o něčem tak trošku přesvědčit nebo vám ukázat takovou, obvykle si myslíme, že, nebo je to takové vžité dogma, že naše mysl, naše myšlení sídlí v hlavě, že mozek je prostě ten řídící orgán. A já bych vám chtěla říct, že to je teď trošku ještě složitější, že ne, to není jenom mozek, ale že jsou tady i, a to všichni známe, že s náma teda docela i cvičí emoce, a že to je jakýsi mobilní mozek. To je něco, co prostě je to taková celotělová síť, která je velice dynamická, která je flexibilní a jako ona řídí
a přijímá informace. A teď je důležité, teď budu používat takové termíny, které se vám pokusím vysvětlit. Je důležité prostě, že pro ty informační molekuly je důležité, aby tam byly takzvané receptory. To je něco, co si představíte jako skener, jako nějaký přijímač. Něco, co prostě je na povrchu buněk. A to jsou teda snímací molekuly, skenery na těch membránách. A potom jsou právě ty, nazývá se to odborně ligandy, to jsou nějaký teda informační molekuly. A to funguje jako chemický klíč. Ten totiž se váže na receptor, to je teda ten přijímač, a přenese pak tím, že se naváže do ten receptor, tak se pak přeneše informace do buňky dovnitř a ta vazba je vždycky velice selektivní a specifická. Co to znamená selektivní? Že je jenom pro určitý druh molekuly, je určitý druh receptoru. A že nasedne ta molekula nějaké té informace jenom tam, kde je ten správný receptor. Nenasedne na ten špatný. Jo? Takže a to spustí celou řadu biochemických nějakých událostí a rozběhne se obrovská mašinerie, začnou se syntetizovat nějaké proteiny, teď se rozhoduje, začne se, prostě buňka se buď začne dělit, nebo se začne naopak, jako prostě uvede se do stavu klidu, otevřou se různé kanály pro jontové kanály a tak dále. A těmi molekulami, těmi chemickými klíči, neboli ligandy jsou, a teď je celá řada látek, a za to se omlouvám, ale prostě občas budu ten termín používat, tak abyste věděli, jsou to takzvané neurotransmitery. Vypadá to jako, ale jsou to takové nervové přenašeče, transfer to je jako přenos, takže neurotransmitery. Ač asi jste slyšeli, že existuje glycín, serotonin a podobné jiné látky. A to jsou ty neurotransmitery. Pak dalšími molekulami, které se můžou vázat na ty receptory, jsou steroidy. A to jsou třeba pohlavní hormony. Takže i to nás nějakým způsobem ovládá. Pak jsou to peptidy. A peptidy, ty jsou složeny z aminokyselin a působí jako transmitery. A přenáší se prostě na dlouhé vzdálenosti. A jsou to takové ty hlavní informační molekuly. A teď, to, co je důležité, dlouho se myslelo, že jsou produkovány v mozku tyhle ty přenašeče, neurotransmitery, informační molekuly. Ale oni se produkují i jinde. A to je to důležité, že tam jste možná si všimli podtitulku, jestli je náš mozek mobilní, jestli je i jinde, než jenom v hlavě. A o tom bych vám chtěla pár jako informací říct. A tyhle ty jsou produkovány na různých místech a teď ty naše emoce, a ty aktivují prostě určité nervové pochody, současně v mozku, ale i v celém těle, protože to je síť. To není jenom něco, co se odehrává v mozku, ale určitě jste zažili někdy, kdy prostě jste prožívali nějaký stres. A co vám začalo? Začal vás třeba bolet žaludek. Jo? Takže to je vzájemně propojení. Nebo se vám rozbušilo srdce. Jo? Infarktová situace, že? To asi řada z vás taky zažila. Takže to je, jo, oni mohou tyhle ty nervové pochody probíhat současně v celý, jo, nejenom v mozku, ale v celém těle. A teď prostě to vyvolá určitou reakci fyziologickou, kterou pak cítíte. Vy cítíte, že se vám sevřel žaludek, že se vám rozbušilo srdce. Jo, takže tak. A teď je, že to naše tělo je propojeno s tou myslí, s těmi emocemi, co v nás běhají. A je to vlastně praktiku, jak bych to řekla, je to prováděno na základě biochemických reakcí. Má to nějaký materiální základ. Jak jsem říkala, tam běhají molekuly, prostě, to jsou ty neuropeptidy a pak zase jsou na těch buňkách ty přijímače, ty receptory, které to přijímají. Tady, že tenhle ten slide bude vyžadovat několikrát kliknout, ono tam vždycky naběhne. A teď naše myšlenky teda mají svoji fyzickou podstatu. Když přemýšlíme, tak vlastně praktikujeme mozkovou chemii.
Jo, všechno je na základě nějakých molekul. To není jako něco imaginárního, nadpozemského. My praktikujeme mozkovou chemii. Prosím, teď další. Tak a jak jsem říkala, ty vaše myšlenky, emoce, ty se přepisují právě do toho toku těch neuropeptidů. Další, prosím. Tady je zase znova ukázaný ten receptor a ten ligand, který se váže na ten receptor. A pak to spouští celou řadu reakcí, že se ten signál přenáší z té membrány, doběhne i do jádra a může se změnit exprese, to znamená vyjádření určitých genů. Že některé geny jsou nastartovány, to znamená, že se projeví a že se prostě rozběhne zase nějaká další řetězec událostí. Prosím, další. Tak a ty, jak jsem říkala, jsou to malý klíče, které zapadají do přesných zámků. Jo, to není nic nahodilého, to prostě musí klapnout. Tak jako když máte klíč a zámek, tak jenom do určitého zámku dáte určitý klíč. Tak dál, prosím. Tak a tyhle neuropeptidy jsou schopny změnit svoje prostorové uspořádání. Tak jako chameleon. Chameleon se taky mění mění barvu podle toho, v jakém prostředí se nachází. A to je právě to prostorové uspořádání se mění i vlivem myšlenek a našich emocí. A to znamená, že když se změní to prostorové uspořádání, tak to může zapadnout i do jiného receptoru, do jiného zámku a spustit nějakou další reakci. Prosím, další. Tak a teď je ten fascinující objev, že tyhle ty receptory pro neuropeptidy se nacházejí i v jiných částech než v mozku. Například v buňkách imunitního systému. A o tom tady Slávek jako vám naznačoval, že bude taky další přednáška o imunitním systému. Nachází se ty receptory i ve střevech. A to znamená, že tyhle ty nejenom, že se tam nachází receptory, ale i tyhle ty orgány jako střeva, imunitní systém, jsou schopny produkovat i ty ligandy, to znamená ty informační molekuly a vysílat je. Takže se dá říct, že i jako buňky imunitního systému a i to naše střevo, tak dokonce jako umí rozlišovat, umí rozhodovat a pamatovat si, protože buňky imunitního systému jsou schopny si pamatovat, jestli se setkali s nějakou infekcí nebo nesetkali. A takže se rozhodovat a jsou teda takovým jakoby cirkulujícím nervovým systémem. Prosím, další. Tak. A teď záleží na tom, jak jsme, to jsou takové informace, které prostě s tím jsem vás možná trochu zahltila, ale co je důležitý, jak jsme my vlastně vnitřně nastavení, co se v nás odehrává. Všichni velice dobře víme, jak co se teď všechno děje, jaký je současný stav společnosti. Velice silně nás ovlivnila doba covidová, to nás docela silně převálcovalo. Jsou války, zemětřesení, teroristické útoky. Nedávno jsme prožili šokující věc, kdy to, co jsme slýchali, že se odehrávalo ve Spojených státech, najednou se odehrálo na půdě Karlovy univerzity. Prostě nesmyslné zabíjení. Takže je to něco, co prostě vede k lidským ztrátám, k ekonomickým ztrátám, vede to k narušení vztahů, narušení psychiky, ale i odolnosti vůči zátěži. A teď máme řada z nás, někdo je třeba svým založením suverén, někdo ne. A má třeba pocit ohrožení, má pocit neúspěchu, nedokonalosti, že je nepřipraven prostě na události, které přichází. Já nevím, jestli jsme byli připraveni na covid, jestli jsme byli připraveni na válku na Ukrajině nebo na válku v Gaze. Nevím, ale jako řada lidí, ale to je docela velký problém, že má tendenci věřit i nepodloženým zprávám, které vzbuzují strach a agresi. To, co se šíří třeba po sociálních sítích, to někdy úplně až zaráží, jako tam se každý prostě takzvaně, já nevím, jak to říct, kulantně, ale vy asi víte, co chci říct, že
my máme problém třeba se svěřit jeden druhému. Ale vůbec nemáme problém se takzvaně vyzvracet na sociálních sítích. A to je něco naprosto jako patologického. To je odličtění, jo, to je obrovské odličtění, které má jako problém v tom, že to vzbuzuje, tyhle ty zprávy vzbuzují strach, agresi. A teď je problém, jako my ztrácíme, nebo řada lidí ztrácí takovýto vědomí pomoci, že prostě nikdo mi nepomůže. A když někdo se objeví, kdo se jako snaží mi pomoct, tak já už jsem pochybuju. Já už prostě si říkám, proč to dělá? Jako, co je zatím? Co chce ode mě? Jo? Prostě už přistupujeme s velkou nedůvěrou. Máme pochybnosti, a prostě, ale ty pochybnosti a nedůvěra to vyvolává úzkost a depresi. Jako teď je doba deprese. Jako, o tom vás nemusím přesvědčovat. A problémem je, že se hodně soustředíme na negativní projevy. Protože když si otevřete zprávy, co slyšíte? Co slyšíte? Ale já nechci analyzovat tyhle ty stavy, to všichni dobře známe. Ale teď je otázka, co s tím? Co s tím? A je několik takových rad, který bych s vámi chtěla sdílet. Nevím, jestli vám budou k užitku, ale myslím, že je dobré se aspoň na nimi zamyslet a přemýšlet o tom, jak jako s tím nakládat. Práce s negativními emocemi, to tady mám napsáno, že každou emoci předchází myšlenka a tu je nutné přehodnocovat. A my často do sebe nasáváme věci, aniž bychom je dopředu nějak filtrovali, jo? Abychom je přehodnotili, abychom jako, je to opravdu, je to skutečnost, nebo je to jenom... Jo, a teď je proti právě těm pochybnostem, proti tomu negativismu, který jako panuje, tak je prostě takový ten pocit důvěry. A teď jak ho získat? Někdo věří třeba svým partnerům, věří svým přátelům. Já jsem třeba svoji důvěru skládám v Boha. A ta důvěra, jako ta mírní úzkost, přináší naději a přispívá k takových těch, k tomu, jak bych řekla, rozpuštěním nebo odstraněním nebo zmírněním toho pocitu té bezmoci a beznaděje. Prosím o další. A teď bych chtěla, tam jsem mluvila o neúspěchu. Úspěch a neúspěch. To je něco, co se v naší společnosti hodně hodnotí. Úspěšní lidé jako jsou velice vynášeni a teď jak je definovat úspěch. A mně se hrozně líbí tadyhle moudrá slova tohodle toho Ralpha Waldo Emersona, což byl duchovní a byl to také filozof a básník žijící v Americe v 19. století. A mně se to moc líbí a tak jsem to s vámi chtěla sdílet. Že to, co je důležité, co je úspěch, hodně se smát a milovat. Možná se to snadno řekne, už praktikuje, ale pojďme se ještě dál. Získávat uznání inteligentních lidí a náklonost dětí. To je něco, co je velmi jako specifické. Všimli jste se, že někteří lidé prostě jsou s těmi dětmi hned jako zajedno. Děti hned k ním jdou. Je to zajímavé, ale prostě děti mají úžasný cit. Jako pro to, kdo k ním má blízko, kdo jim jako se bude věnovat, kdo jim pro ně má takový, jako jak bych řekla, no ty snímače, ty receptory, abych použila. A další je zasloužit si pochvalu upřímných kritiků. To není taky úplně snadné. Upřímná kritika je, aby vás pozvedla, aby vás nějakým způsobem korigovala. A ne, aby vás zranila, ne, aby vám uškodila. A taky snést zradu falešných přátel, protože asi každý z nás na své životní cestě jako nějaký zrady přátel zažil. Úspěchem je umět ocenit krásu. To je něco, co prostě jako je pro mě jako něco velkého. Krása je něco, co... úžasným obohacuje náš život. A pro mě je to největší důkaz, že
nad námi je někdo vyšší. Protože udělal tak krásné věci, tak nádherné věci, že prostě já se z toho můžu radovat, já se z toho můžu těšit. A proč by to jinak bylo? Proč by jinak byla krása, kdyby všechno byla jenom náhoda? Ta krása nemá vysvětlení. Nemá vysvětlení v nějakým postupným vývoji. Proč by byla krása, ta by byla zbytečná, když je to jenom účel, jenom a tak dále. Nacházet v druhých to nejlepší. To je taky něco, co se učíme praktikovat a co nám někdy hodně drhne. A nedělat si jediné nedělat prostě věci za odměnu. Jo, prostě dělat něco jenom tak, protože cítím, že je to potřeba, že to tomu druhému pomůže. Ne za odměnu. A zlepšit svět už jenom třeba tím, že dám život zdravému dítěti, že někoho přivedu prostě do, já tady je to napsáno spasenou duší, ale prostě někoho, kdo je povznesen díky mé existenci, že zanechám za sebou kousek zeleně nebo zlepšené sociální podmínky. I to je život, i to je to, co přináší úspěch. Hrát si, smát se, to, řekli byste, co to je za úspěch, hrát si, smát se. Ale to je pro naše dobro, to je náš úspěch, to je něco, vesele si zpívat. Já třeba jdu na procházku a víte, co dělám? Já si zpívám. Sice falešně, ale to nevadí. Mě to přináší, možná řeknete, emotivní praštěná ženská. Možná ano, ale možná ne. Přináší to úžasnou jako energii. Úžasnou energii, takže nezáleží na tom, jestli zpívám falešně nebo ne. Ale jde o tu radost, kterou nějakým způsobem vyjadřuju. A vědět, že jednomu člověku, byť i jenom jednomu člověku, se vaším příčiněním dýchalo s nás. A to je něco, co, s čím já se ztotožňuju, že to znamená dosáhnout úspěchu. Ne ta sláva, taková ta těch pop music a nevím koho všeho, ale to, že se někomu dýchalo s nás, díky mně, a prosím o další, to si myslím, že je, to je pro mě úspěch. A teď, jak si vytváříme náš vlastní obraz? Člověk má, je úžasně tvořivý, je vybaven tvořivostí a jsme nejenom stvoření, ale jsme i tvůrci. A to je velice zásadní. A teď základní pravidlo naší mysli je, že prostě jednáme v souladu s tím, co si představujeme, že je pravda o okolí a nás. Tak a teď je to hodně kritický, protože my někdy máme falešné. Ten náš totiž nervový systém nedokáže rozlišit mezi představovaným a skutečným. My máme nějakou představu, která nám možná byla vštípena našimi spoluvrstevníky, třeba i našimi rodiči, ty seš k ničemu a podobně. Nevím, teď nechci nikoho kritizovat, ale to je to, co se jako, a ten náš mozek to nedokáže rozlišit, že to je jenom představa, anebo jestli to je skutečnost. A ono na to reaguje. Jestliže mám o sobě negativní obraz, tak je to špatný, jo. Reagujeme přiměřeně na to, co si představujeme, že je pravda. A teď řada lidí prostě vlastně nežije. Oni nejsou šťastní, protože si neustále vymýšlí, co ještě musí se stát, aby se stali šťastnými. Jo, pořád čekají na to, že to štěstí přijde, že přijde za nimi, že se musí stát to a to, že si musím vzít to a toho, musím se zbavit toho a toho. Jo, ale ono to tak není. Štěstí, tady jsem to zvýraznila jako červeně, že štěstí je něco, co se musí získat ne zvenčí, co lze získat zvenčí, ale je to náš mentální postoj, který prostě to je něco v nás. To štěstí si pěstujeme my, ne naše okolí. Jo, a tohle je potřeba, abychom rozvíjeli. Prosím o další. Tak a teď je taková, moc se omlouvám za ten dlouhatánský seznam, ale já se pokusím. Když se podíváte na ten obrázek, tak tady vidíte hlavu, která je zadrátovaná.
je tam spousta ostnatých drátů a tam je u toho napsaný takový citát. Všechny zdi, o něž si hlavu rozbíjím, jsou v mé hlavě. Takže, co to znamená? Jsme mistři, opravdu mistři v generování nehmotných problémů v naší hlavě. A často si vytváříme takové katastrofické scénáře. Nejvíce se bojíme věcí, které se nikdy nestanou. A to je ten hlavní problém. A teď máme strach z toho, že budeme odmítnuti, že budeme neúspěšní. A proto ty věci ani neskusíme, protože se bojíme, jo? Že budeme odmítnuti, že prostě, tak to neskusíme. Vidíme černobíle prostě jako, a přitom ten život není, jestli je vždycky všechno černobílé. Je potřeba, abychom se ho naučili vnímat v barvách. Jako ten je různorodý. To není vždycky jenom ano a ne. Nebo černé a bílé. Jako má to i různý odstíny. A když přijmeme to, že to není vždycky jenom vyhraněně tak a tak, tak nám to přinese i takovou větší vyrovnanost. A teď je velice důležitý, a to si často neuvědomujeme, že je veliký rozdíl v postojích, když se řekne, chci to dělat, musím to dělat a měl bych to dělat. V tom je obrovský rozdíl, protože když dělám něco, že musím a že bych měl, tak je obrovský rozdíl v té energii, jako když něco chci dělat, tak to pro mě není problém. Tak najednou tu energii mám, když něco nechci. A to je velice podstatné. A taky problémem nás, řekla bych i všech, nechci teda úplně být generalizovat, ale častým problémem je, že obvinujeme z toho, co se děje špatného, obvinujeme druhé. Ten za to může. Jo? A za to můžeš ty. Jo? A teď, ale my bychom si měli uvědomovat tu situaci tak, že já mám nějaký podíl na tom. Já vím, že když je člověk v nějaký obtížný vztahový třeba situaci a teď prostě ty za to můžeš a ty jsi to rozbil, anebo jo, prostě tak je to těžký, ale jako i já mám nějaký podíl, vždycky je to vztah a tam každý přináší něco a je i ten podíl na té situaci a teď člověk by měl přemýšlet o tom, co, jak to udělat příště, aby to tak stejně nedopadlo. Jak jako to nějak zlepšit, jo, tak a často se vztahujeme, máme domněnky, jako jo, něco, začnou s náma cloumat emoce a prostě domníváme se, že někdo o nás něco špatného řekl. Nebo třeba máme i nějaký podklad a prostě už si vytváříme takový a vyvolá to z nás vztek adrenalína teď prostě a teď je potřeba si nechat dát odstup, jako a sklidnit se, jo, a přehodnotit to třeba za čas. Nejhorší je, když vybubláme hned. Jako pochopitelně máme různé temperamenty. Někdo prostě to z něj vylítne, aniž by chtěl. A někdo prostě je klidnější a jako nechá si ten odstup. Takže je potřeba si i tyhle ty vydýchat to, jo, nespustit hned tu reakci. A nejsme střed vesmíru. A o ten střed vesmíru se dělíme i s ostatními lidmi. Vím, že to zní jako, tak jako jednoduše, možná, ale je to strašně důležitý. Ono se to všechno netočí jenom kolem mě. A to je potřeba si jako připomínat. Názory druhých, ty nás často ovlivňují, někdy nás i rozhodí, vyvolává to někdy v nás stres, protože jako se s tím nesotožňujeme, nesouhlasíme. Ale my máme právo si z nich vybírat, z těch názorů. Jestli to jsou, jako, a nenechat se jima negativně ovlivňovat. To jsou názory toho druhého, ale já jsem já. A to je podstatné. Když jsou to cenné názory, když jsou to inteligentní, jako jak bych řekla, ne, dobře míněné, tak je dobré si jako je třeba promyslet a získat nějakou zpětnou vazbu,
ale prostě nemusíme je automaticky přijímat a prostě fakt si z nich vybírat. A problémem také z nás častým, a myslím si, že to je i problém dnešní generace, že se neustále porovnávají, srovnávají, chtějí být in. In, to znamená mít to, co má ten druhý. Jako já se srovnávám s tím druhým, chci být jako on, protože on je třeba hezčí, nebo ona je hezčí, on je inteligentnější, on umí tohle, já to neumím. Já se srovnávám a cítím se najednou méně cení. Jako to je, a nebo zase naopak, jsem velký geroj, že jo, jsem jako úplně nějaký superman. A je potřeba se taky jako rozhodnout, že budeme vnímat vlastní úspěchy. My jsme v něčem dobří. A to je potřeba si i říkat. My se i máme pochválit, že nám něco jde. Že jsme v něčem, že máme třeba empatii, nebo že dokážeme druhým pomáhat, že umíme krásně uklidit. Nebo umíme třeba hezky zpívat. Spoustu věcí máme velice kladných, ale to neznamená, že musíme mít všechno. Jo, berme to tak, že každý máme svoje obdarování. A velice často si prostě přijmeme sebe a přijmeme ty druhé takový, jací jsou. A nechme se třeba jimi inspirovat. Oni nás třeba v něčem dobrém inspirují. Ale neznamená to, že nekriticky přijmeme všechno to, co oni říkají. Nebo my totiž často vidíme jenom takovej ten vrchol ledovce, ten střípek. A nám se jeví ten člověk jako úplně ideální. No ten si žije, ten prostě má peníze, ten jezdí tím a tím a ten je prostě, to je život. A já tady tak živořím. Ale my vidíme jenom ten, co my víme, co prožívá. Takže i v tomhletom buďme schovývaví nejenom k sobě, ale i k těm druhým. A taky snaha o nějakou dokonalost, prostě, která stejně neexistuje na naší lidské úrovni. Dokonalost neexistuje a ničí nás. Ničí vztahy. A i tady jsem napsala, že i 20% úsilí někdy přináší 80% účinek. A my se můžeme věnovat, jako nemusíme furt cítit a jako do dokonalosti, do dokonalého lesku. Já to teda nedělám, ale použila jsem to jako příměr. A můžeme dělat něco užitečnějšího, věnovat se někomu jinému. Jako to úsilí prostě je to někdy zbytečné. A když často se něco se nám stalo v životě, nějaký trauma, který jsme třeba zažili v dětství nebo v různých fázích života, a teď si to neseme jako křivdu celý život. My se potřebujeme vyrovnat s minulostí. To je za námi, my to nezměníme, to se stalo. Ale jdeme dál. Jo, to je strašně důležité. Hledejme možnosti, jak žít dál, jak žít smysluplně, abychom byli vyrovnaní, abychom byli spokojení. Ne to vláčet jako batoh neustále sebou a prostě mít neustále počet ukřivděnosti, křivdy, to se mi stalo. Jo, to je taky. A i takový to zobecňování, kdy prostě máme tendenci se z našich zkušeností učit, což je velmi dobře, ale nelze to zobecňovat. Ty situace bychom měli vnímat jako individuálně, v jednotlivostech, jo, protože takový ty slova, už nikdy. Jo, všichni jsou takový a takový. Jo, a nikdo mi nepomůže. Vždycky mě zklameš. Jo, takový ty rezolutní, zobecněný. Měli jsme zkušenost, ano, s někým, ale to neplatí pro všechny. Takže snad možnost se nějak o tohle toho odpoutat, jako to je velice, velice důležitý. Prosím o další. Tak, a jaký teda máme falešní obrazy v sobě? Máme totiž nějaký takový představy o sobě, ten obraz o sobě, který prostě ale i o druhých. A my si je zaškatulkujeme a teď toho druhýho vyložíme. A teď ty obrazy, to, co si myslíme, že je, a jak jsem říkala, v tom funguje ta naše tvořivost, která ale představa není to, co skutečnost, tak ty se mění, pak ty obrazy se mění v předsudky a ty nedávají tomu druhému šanci. Ty seš takovej a budeš takovej
a už nikdy nebudeš jiný a je to tak a tak. Jo, takže oni nedávají šanci žít tomu druhému tu skutečnost, to, co teď zrovna je. Takže jak to změnit? Já jsem tady k tomu postavila takové ty dva pilíře. Víra a důvěra. Já nejsem odkázán. Omlouvám se těm, kteří třeba to takhle nemají nastavený, ale já to tak mám, že já nejsem odkázaná jenom sama na sebe. Já existuju ve vztahu k mnohem vyšší a větší skutečnosti, než jsem já sama. Možná to můžete nazvat vesmír, můžete to nazvat Bůh. Je tady nějaká skutečnost vyšší, než jsem já. A já, když vytvářím nějaký vztah důvěry, tak ta, k této skutečnosti, tak ta zátěž, kterou já mám v současném životě, tak není zdaleka tak silná. Já vám dám příměr. Jdete na horskou túru se svým přítelem, který je váš vůdce. Čím lépe toho přítele znáte, tím snáze se vám jde. Já nevím, jestli tuto zkušenost máte, ale jde se nám prostě, ta túra je mnohem lehčí. My ani nevnímáme, že je to tak těžký, protože jdeme s ním. A on je zkušený, on ví a on nás vede. Takže i v tomhletom. A modlitba, meditace, jak to nazvete, přináší jako ten vztah té důvěry. A doslova hory přenáší. Měli bychom pěstovat i takový hezký obraz o sobě. Jsme jedineční, to je důležitý. Jsme jedineční. Každý z nás jsme jiný a v tom je ta krása, že se vzájemně můžeme doplňovat, obohacovat. A to, co je důležitý, si umět říct. Já nemusím všechno vyřešit. Na mých bedrech nespočívá tento svět. Já nejsem spasitel světa. A já nemusím všechno vyřešit. Jsem připraven, ale uvidím, co přijde. Věřím, že Bůh má moc to obrátit v dobrý. Že mi dá nápad, že mi dá třeba najít nějaké řešení. Možná řeknete, ona mluví o nějaký berličce. Ale ona funguje. Nádherně funguje. A najít nějaký takový motivy, který nás léčí, který nám brání před tím, abychom vyhořeli, aby v nás probouzeli prostě chuť tvořit, aby snižovali naši zátěž a abychom byli schopni převzít odpovědnost sami za sebe. Nejhorší je, když tu odpovědnost svalujeme vždycky na někoho jiného. A abychom se mohli radovat ze života a z práce, kterou děláme. A o tom to je. O tom je ten spokojený, šťastný život, aby prostě jsme se z toho uměli radovat. Teď prosím o další. Tak. Hodně jsem mluvila o naší mysli a to jsou myšlenky. To, co se odehrává v naší mysli, to je něco, co nás může zavést do nebe, ale také do pekla. Protože jestliže máme o sobě, jako jestli v nám tady v hlavě lítají prostě negativní myšlenky, tak nás to skutečně může nám to připravit obrovské peklo. Je dopotřeba, aby si člověk uvědomil tu aktuální situaci a že můžeme změnit ten náš život, pokud to sami sobě dovolíme. A je důležitý se umět smířit, odpustit a poděkovat i za tu výslednou zkušenost, která třeba byla negativní a nějak se vypořádat s tou minulostí a jít dál, jak jsem už to říkala, nenosit ten batoh neustále na zádech. A zase opakuju to pozitivní myšlení. A vnímejme ty problémy, které přichází, a že přichází v tom životě, v každé etapě jiné, jako příležitost nacházet lepší řešení a neobvinovat ty druhý, že oni za to můžou, ale spíš zaměřit tu energii na to, abychom to nějak úspěšně jako prorazili. Posunuli se dál. Prosím o další. Tak, a teď se dostávám, jak jsem říkala, komplexní k našemu tělu. Tak,
tohle jste tady asi už hodně slyšeli, jak faktory zdravého životního stylu, že máme zdravě jíst, že máme pravidelně cvičit, ale co je důležitý, a to vy teď děláte, a já jsem za to strašně ráda, že máte aktivní sociální kontakty. To je strašně důležitý, obzvlášť, když jsme mladí nebo ještě v takovém tom produktivním věku, tak si to tak ani moc neuvědomujeme. Moc na to nemáme čas. Ale je to strašně důležitý pro nás, abychom měli ty sociální vazby a abychom to vzájemné sdílení. To fantastickým způsobem ochraňuje naše mentální zdraví, ty sociální kontakty. Nejhorší je, když v tom také doba covidu hrozně špatně zapracovala, že lidi byli izolovaní a z toho plyne celá řada důsledků, o kterých víme, ale prostě a taky je důležitý, což abychom měli takový ty poznávací nebo, jak bych řekla, občerstvující aktivity. Jo? Nejenom cvičit, pěstovat sociální kontakty, zdravě jíst, ale abychom i četli, tvořili, hráli si. Jo? Něco, co nás takový ty interaktivní jako věci, které prostě jsou strašně důležité. A pak ty zřejmé známé věci. Tak teď prosím zase o další. Tak a teď je důležitý to, já ta fyzická aktivita vždycky se jako, nebo obecně se má za to, že to pomáhá prostě hlavně držet tu linii, že jo, aby jsme jako byli to. Ale ono to, ta fyzická aktivita zlepšuje i naše poznávací schopnosti a působí preventivně. To, kdybyste si nic jiného neodnesli. Ono to působí preventivně i proti neurodegenerativním nemocem. Takže jako v tom pozdějším věku, dříve nebo později, se to objeví. Že začíná prostě naše mentální schopnosti začnou klesat. A tohle, ta fyzická aktivita je pro tohle to jedna z důležitých prevencí. Neříkám, že je samospasitelná, ale je to velmi důležité. A to, co je to pravidelné cvičení, k čemu je prospěšný, že ono pomáhá vlastně i tomu našemu zásobovat nás, jo, tím, že začnete jakoby, ale více dýchat a prostě to tak, a ono to pozbuzuje ten náš cirkulační a dýchací systém a zásobení okysličenou krví. A to je pro ten mozek, pro tu práci mozku. Mozek spotřebuje nejvíc kyslíku. Takže to je strašně důležitý, aby prostě ty naše orgány byly dobře zásobeny. Jo, ale navíc ještě další prvek, není to jenom to okysličení, ale to cvičení i produkuje prostě růstové faktory, které právě podporují růst a životnost neuronů v mozku. A to vede náš mozek, totiž to není něco konstantního, něco prostě, jako co tam je jednou daný, a už to, ale on je velice plastický. My se můžeme učit celý život. Možná hodně věcí zapomeneme, ale jsou tam někde, ty se nám třeba vybaví v patřičný okamžik, anebo taky nevybaví, ale tadyhle je naznačená hypokampus v tom mozku. A ty růstové faktory, to cvičení pomáhá i tvorbě neuronů právě v této části mozku, v tom hypokampusu. A to je oblast, která je zapojená do paměti a do učení. Takže vidíte, že ta tělesná aktivita má i svoje další pozitivní, prosím o další ten. A teď bych chtěla ještě jednou říct, to jsem našla v poslední době, že pro to mentální zdraví je nejlepší kombinace jako tělesního cvičení a takzvaného, já nevím, jak to přeložit, ono to bylo v angličtině napsáno mindfulness. A je to jako vědomí vnímání, já nevím, co si pod tím budete představovat, ale že si máme uvědomit sebe sama, svůj vnitřní stav, ale i okolí, že je to takový to prostě, že já vnímám sama sebe, ale vnímám i to okolí, že nejsem izolát jenom sám pro sebe, ale že vnímám i to okolí. A ty lidi, kteří tohleto praktikují, tohleto vnímání, tak prostě
to jim pomáhá proti tomu destruktivnímu a automatickým, těm destruktivním a automatickým zvykům a reakcím. Jo? Tím, že já sleduju svoje myšlenky a teď prostě je nějak hodnotím a teď prostě některý jako vyselektuju, některý prostě podpořím, tak mě to pomáhá zvládat ty emoce, které naskakují a ty momentální zkušenosti. A je důležité, abychom okamžitě nesoudili, ale abychom nemusíme hned reagovat. A to je právě ten odstup. Je strašně důležitý, abychom si zachovali. A je důležitý si prostě to, já chci vnímat sebe, ale chci vnímat i to okolí. Já nejsem ten jediný střed vesmíru, jak jsem už říkala, ale že je tady i ti lidi okolo. A že nějak procítím jako to, co se děje ve mně, zhodnotím ty svoje myšlenky a teď prostě to nějak zareaguju. A teď tady to je možná pro nás těžký, vždycky být laskavý, být zvídavý a nesoudící. Protože my to často máme zaškatulkováno, ten prostě tak a tak. Ale zvídavý, laskavý a nesoudící. Prosím o další slide. Tak a teď se zase přesouvám do takové té materiální oblasti Ostravě. Asi jste toho už v Ostravě hodně slyšeli, ale já zdůrazním jenom několik prvků. Že je důležitý, co jíme, kolik toho jíme, čili kvantita, jak jíme a kdy jíme. Takže to je několik pravidel, některý prostě velice často se soustředíme na to, co jíme. Nebo aspoň někteří z nás se o to snaží. Kolik toho jíme, tak to, když držíme diety, tak to se taky snažíme. No ale jak jíme a kdy jíme, to třeba nemusíme vždycky jako praktikovat. A teď je velice důležitý, možná, že už jste se s tím setkali, ale to se v poslední době, to jako bych řekla, vrčí, tenhle ten termín, je velice důležitý to správné načasování jídel, kdy jíme. To totiž hraje velikou roli v prevenci a léčbě obezity a i různých jiných chorob. A když to nerespektujeme, to správné časování, tak to vede prostě k tomu ukládání toho tuku v těch nesprávných partiích, k různým poruchám metabolismu. Prosím o další. Tak a teď o třech faktorech, které nejvíc přispívají k většímu příjmu potravy a nabývání na váze. Tak, rychle snědené jídlo. Když to do sebe naházím, já jsem se naučila, když jsme byli v menze, tak rychle jíst, protože už nade mnou někdo stál jako s ptácem a s talířema a já už jsem musela uvolnit místo a to není dobře, protože ono trvá dost dlouho, než se dostane ten signál sytosti z toho žaludku do mozku. 20 minut. Já nevím, jestli jíte 20 minut, já to někdy do sebe naházím během 10 minut a už honem, abych šla zase dál pracovat. Takže to je jeden problém. Pak je problém, že tomu přibývá samozřejmě vysokokalorické jídla, ale jídla velice chutný. A to pak máme tendenci, že něco dobrýho, tak já si ještě přidám a ještě si přidám. A to je něco, co prostě jako takový jídla často bývají dochucovaný, že jo? Bývají i kaloricky bohatý, jsou bohatý na ty rafinované cukry a tak dále. Takže pozor na hodně chutný jídla. To jako je velký. A tady je takový doporučení, že nejlépe je. Já nejsem vegetář, jím i maso, ale když mám možnost si vybrat, tak si spíš vybírám takovou nějakou plnohodnotnou rostlinnou stravu a spíše teda vařenou ze surovin, sama si vařit, než teda nějaký průmyslově zpracovaný. Ale ne všechna rostlinná strava je stejná. Takže další, prosím. Tak a teď se dostáváme k tomu, kdy jíme. Já jsem mluvila už o tom, že je velice důležitý to načasování těch. A teď možná, že jste slyšeli termín cirkadiánní rytmus. To je něco, co se
poslední době jako dost často objevuje. A co to je? Máme v těle zabudovaný, prostě tak jsme byli jako utvořeni, že máme 24-hodinový cyklus a teď se to, je to metabolismus, je to, týká se to metabolismu, včetně cyklu spánku a bdění, ale ono se to dotýká i krevního tlaku, regulaci nálady a hormonální rovnováhy. Takže tenhle ten cyklus, na to jsme nastavení a to se mění během dne a noci. Je to ovlivněný hlavně světlem a tmou v průběhu dne, ale také našimi jídelními návyky a to, kdy jíme, časováním jídel. Když jíme po většinu dne, což bývá 12 až 15 hodin denně, tak může dojít k narušení toho cirkadiálního rytmu. A to prostě vede k celý řadě pak poruch. Prosím o další. Já vám teď ukážu, jak tady je takový hezký kruh a jak to cirkuluje. Jo, začneme třeba u poledne a pojedeme ve směru hodinových ručiček. Tak po obědě pak bývá nejlepší koordinace, nejrychlejší reakce, později už ne hned po obědě. Nejvyšší výkon, nejvyšší síla, největší krevní tlak v podvečer, nejvyšší tělesná teplota, to také znáte, když se měříme teplotu, takže večer bývá nejvyšší, ale začíná se už ve večerních hodinách, třeba tak kolem 9, když už jako se setmí a tak dále, začíná tvorba v našem mozku tvorba melatoninu. Začíná se utlumovat naše střevní, jo, pohyblivost našich střev. Přichází půlnoc a pak po půlnoci někdy přichází ten nejhlubší spánek a pak nad ránem se nejvíc sníží tělesná teplota, ale pak, když jako se začíná startovat, to znamená, když se začínáme probouzet, tak dojde k nejprudšímu vlastně zvýšení krevního tlaku, ukončí se ta produkce toho melatonínu a dojde ke zvýšení střevní motility, my se připravujeme na ten start toho dne. Musíme trávit, musíme být nastartovaný, že jo, pro ten. A nejvyšší produkce testosteron u pánů, a takže po ránu prostě. A vysoká bdělost, ano. Takže vidíte, že to cirkuluje. Že to cirkuluje prostě v závislosti na tom den, noc, jako na tom slunci, bychom řekli. Prosím o další. Tak a teď je velice důležitý, jak jsem mluvila o tom, že je to velice důležitý, kdy jíme a jak se teda ten náš metabolismus, jak je s tím spojený. A teď máme, bych řekla, dva programy, které jsou v nás zabudované a ten, celý ten rytmus, ty procesy v těle, to se neděje nahodile, to se děje v koordinaci, ty jsou synchronizovány centrálními hodinami. A to jsou, tady vidíte na tom mozku, tady je takové světýlko. Tak to je místo, ten hypotalamus v mozku, to je to centrum, kde se vytváří ten centrální 24-hodinový nebo cirkadiální rytmus. A tenhle ten centrální pomáhá sjednotit ty nesouvisející procesy, které se odehrávají různě v těle, do jednoho nějakého smysluplného celku. Takže to jsou jedny hodiny centrální, ale pak máme ještě periferní hodiny, které sídlí v jednotlivých orgánech. A to je to, co si mnohdy tak jako neuvědomujeme a ty se velice výrazně, a ty se podílejí na metabolismu a využití živin. Čili žaludek, který produkuje žaludeční kyseliny, taky jsou hodiny periferní v našem střevě, protože třeba každý 2 až 3 dny tak dochází k obnově té střevní bariéry. Slinivka, ta produkuje inzulín. A teď všechny tyhle ty periferní hodiny, jak jsem teď popisovala, tak získávají informace z toho centra, z toho hypotalamu. Ale tam je, kdy se mají spustit a kdy mají odpočívat. Ale oni jsou částečně nezávislí na tom centrálním časovači. Takže oni můžou být nastartovány v závislosti na přijetí potravy. Když jíme nesprávnou dobu,
tak dojde k nás jejich znovu, tak dojde i v tom mozku, ono to tam je zpětná vazba, o tom ještě budu mluvit, tak když dojde prostě, jo, tím, že jsou částečně nezávislí, ale zároveň prostě i ten centrální dokážou ovlivnit, tak jako může dojít k tomu oddělení toho centrálního a periferního času. A to se děje právě, když jíme v nesprávnou část dne. To znamená, když třeba jíme v noci. A kdy podle centrálního času už bychom měli odpočívat. Naše střeva by měly odpočívat, nejsou tam nastartovaný ty metabolické procesy, ale my, když tomu dodáme jídlo, tak teda to střevo vyšle ten signál, vyšle ho nahoru a ten mozek si najednou to začne nějak taky a teď se to tam začíná prostě mísit. A to není dobře. Máme tedy dvě časové zóny potom a to má negativní efekt na obě strany. A o tom bude teda ten další. Takže ještě bych chtěla říct to, co je důležité pro to cirkadiální stravování. Je to historicky, když se to vezme, já bych chtěla to vzít ještě trošku šířeji, že historicky jde o nějakou takovou přirozenou tendenci jíst méně jídel a časně. Jo. Když jsme byli lovci, tak prostě záleželo na tom, kdy se ulovilo a kdy se neulovilo. Bylo období, kdy byla hojnost a pak bylo období, kdy jako byl hlad. Pak ale došlo k tomu, že lovci a sběrači se přeorientovali na zemědělství. A pak už se ustanovilo, protože už byly, jako byly větší zásoby, bylo to, a teď tam už se začaly jako hodně respektovat ty cykly světla a tmy, jedlo se během dne a v noci se odpočívalo. A je zajímavý, to jsem nevěděla, že ten formát tří jídel se ustanovil až ve středověku, kdy se snídal, snídaně, oběd, večeře a s nějakými pravidelnými časy. A tady to velice moudře shrnul židovský filozof Maimonides, který jako krásně definoval, a to si myslím taky, kdybyste si odnesli, tak budu považovat ten svůj proslov za úspěšný, snídej jako král, oběd ve jako princ a večer jako chudas. Je v tom hodně pravdy. Je v tom hodně pravdy a prosím teda o další. A teď se vrátím zase k tomu, když máme ty dvě fáze, fáze jedení, říká se tomu taky. To je ten vlastně cirkadiální den a fáze postění, to je ten cirkadiální večer, noc, kdy máme odpočívat. Prosím, o další. A teď tady je stav dnešní doby, kdy od těch třech jídel se velmi často jako v posledních 20 letech došlo k jako velkému posunu v celé společnosti. A teď velice posun k častějšímu a večernímu stravování. A to je ten kámen úrazu. Je to kombinace mnoha věcí, a většinou velký spěch, takže během dne není moc času na klidný poobědvání a tak dále. Je to kombinace technologií, zábavy, umělého osvětlení a snadné dostupnosti potravin. My se máme moc dobře. My se máme moc dobře a my si dopřáváme laskominy. Nic proti laskominám. Ale my si je dopřáváme velmi často a velmi hojně. A v nevhodnou dobu. V nevhodnou dobu. Jo, takže to, co je, prostě my během dne moc nejíme, na to není čas. A nedostatečně přijímáme potravu během dne. A teprve večer, když přijdeme domů, tak si dáme. Tak se prostě, teď je čas. A ten nedostatek je prostě kompenzovan tím večerním stravováním a tím problémem svačení. Si něco dodávat, sneků, u té televize, jo, ty krekry a prostě já nevím, co všechno to je. Takže problém je, že většina lidí jí 15 hodin i víc denně. A to není úplně to ideální. Prosím o další. Tak a teď proč nejíst večer? Jak jsem už vysvětlovala, když jsem vysvětlovala ty hodiny,
večer totiž jako se utlumuje činnost těch našich trávicích orgánů, činnost slinivky. Čili vzniká taková jistá inzulínová citlivost, se snižuje. A když jíme v ten večer, tak ono se to ukládá do tuku. Takže pak vznikají takový ty pěkný bříška. A to aktivací toho trávení dojde k narušení toho centrálního času v mozku a pak ráno prostě jsme malátní. Když se večer hodně napereme, tak druhý den jsme takový jako nic moc, nemáme hlad, nebudeme snídat, protože jsme se večer hodně naprali, vynecháme snídaní a prostě večer, to posunutí toho centrálního času vede ke snížení teda tý, my to nevyužíváme správně, protože ty naše vnitřní orgány se sice nějak nastartujou, ale není to správně. Není to správně a není to plně využitý, takže se to ukládá tam, kam nemá. A prostě, ale to, co je důležitý, že se naruší i opravný procesy v našem mozku. A to je to, co si moc neuvědomujeme. Jako, že dojde ke snížení tvorby melatonínu, který je velice důležitý pro náš spánek, takže to má důsledky i nějakých těch růstového faktoru, který prostě růstového hormonu, takže se tam v ten hypotalamu se nevytváří už prostě ty nový neurony. Neprobíhají ty opravné procesy v mozku. Jo, protože prostě to tělo je zaměstnáno jinak. Jo, dojde k tomu narušení. Takže tam během noci, během spánku, se v našem, my si myslíme, že se nic neděje. Ale v našem mozku se odehrává spousta věcí během spánku. Tam se nastartovávají opravní mechanismy. Prostě to, co dochází tam k takzvaný autofágii, že se odstraňují takové organely, které byly poničeny během toho dne. Takže to je, a teď ty důvody toho večerního hladu. Jednak teda jako přes den nemáme čas, ale, a to je něco, co si také moc neuvědomujeme, že veliký vliv na něj mají současné technologie. Neustále ten mobil v ruce, to modré světlo a teď to modré světlo vytváří vlastně umělej den jako v našem mozku. My vnímáme tohleto světlo a teď prostě to tělo očekává další jídlo. Teď je den. Teď já to vidím. Mám to tam nastartovat. Takže prosím, další. A teď, jaký to má, teda, když jím střídněji a v tom formátu třeba 3 jídel a nechávám si teda nějaký odstup, tak je lepší synchronizace toho cirkadiálního rytmu. Vede to i ke zlepšení takový té inzulínové senzitivity, protože to, že se vyplavuje inzulín z našeho pankrátu, to jako bereme jako samozřejmost, ale on nejde jenom o to, jako ten inzulín jako vyplavit, ale mít i jako tu citlivost těch buněk na ten inzulín. Ano. A to prostě se zlepšuje. A vede to i k vyššímu spalování tuku. Jo? Má to, když se oddělí od sebe delší půst, je od posledního do prvního jídla, tak tím je to lepší. Jo? A je důležitý snídat. Jako to je prostě, vím, že jsou lidi, kteří prostě nejsou schopni snídat. Můj manžel byl takový, že prostě ráno nemohl snídat. Když tak jenom strašně malinko. Já jsem zase žravý typ, já si můžu snídat ve 4 ráno. Jako pro mě to není žádný problém a já potřebuju snídat a pak se nastartuju a jedu jako motorová myš. Ale prostě on to měl jinak. Ale nevynechávat ji úplně. Třeba později, jo, když nejste schopni to, ale nevynechávat ji. A to, když jíme hodně často a jíme večer, že večeře je největší jako jídlo dne, tak to má svoje prostě obrovský negativní důsledky. Prosím další. A tak, rady. Kalorie jsou nejlépe využívány během první části dne. Takže hlavní porce sacharidů by měla být v první části dne a večeře už by ty sacharidy moc mít neměla. To znamená chleba,
prostě já nevím co všechno a to je to, co čím se asi odbýváme, že se nám večer nechce vařit a tak prostě sáhneme po tom chlebu a tak dále a tak dále. Ale ty sacharidy v podvečer mají totiž negativní vliv na hladinu leptínu a to je ten hormon citosti, který informuje mozek o uložených tukových zásobách a to prostě vede k takový ty disharmonii. A teď je pozor, důležitý, že stejný jídlo, který je skonzumovaný ráno a večer, tak má rozdílný efekt na přeměnu postavy. Rozumíme? Rozumíme tomu, že když stejný jídlo sníme ráno a sníme ho večer, tak to má odlišný, protože ta největší spotřeba, jako ty jsou ta energie nebo teda ty kalorie, jsou nejvíc využívány dopoledne. A když my se napereme večer, tak prostě to pak má ty neblahé důsledky. Prosím o další. Tak. Zase takový nějaký ty benefity. Teď toho cirkadiánního stravování znamená přerušovaný hladovění. To je takový termín, který se teď jako hodně razí. Intermediate fasting se tomu říká anglicky. A proč je to důležitý, když máme pauzu? A dost velkou pauzu mezi tím jídlem. Dříve se lidé postili, to bylo úplně běžné. A mělo to své benefity. My prostě konzumujeme, dopřáváme si, ale aspoň oddělit prostě to poslední jídlo od toho prvního ranního a dát tam větší interval, aspoň 12 hodin. To je velice důležitý. A proč to je důležitý? Protože jednak máme více té mentální energie. Všechno spolu souvisí, jak jsem říkala. A to modré světlo večer, dlouho před usnutím, je lépe si vzít knihu, než si vzít nějaký mobil, notebook nebo sledovat televizi. To prostě zase, to modré světlo, jo. A má to vliv na náš spánek. Já mám třeba osobně problémy se spánkem. Je mi to tak asi daný geneticky, protože moje maminka nespala, moje sestry nespí a já nespím taky. A takže já si trochu na to dávám větší pozor, jo? Abych večer prostě, abych měla delší pauzu mezi tím, kdy se posledně najím a než jdu spát, abych prostě večer si vzala spíš tu knihu, než to a když se ráno pak, když má člověk tuhle tu pauzu, tak se ráno probudí s větším množstvím energie, bez budíku většinou a mám pocit hladu, chci se najíst, chci prostě, a to mě nějak nastartuje. Ale ono to má svý důsledky i jako na celkový cholesterol, kdo má problémy s cholesterolem, a řada z nás to má dan třeba i geneticky, že nemusíš se špatně stravovat, že je aktivní tělesně, že cvičí a tak dále a přesto má vysoký cholesterol. Tak prostě i tohle to trochu pomáhá. Snižuje ten špatný cholesterol, zvyšuje ten hodný, ten dobrý, ale ono to má i vliv na kontrolu tělního cukru. A má to i efekty na postavu, na snižování váhy a na to prohloubení spalování tuku. Ale pokud by nás nezajímala linie, tak je to i jistá prevence proti zánětlivým procesům v těle. Už je hodně hodin. Budeme muset. Já se pospíším, já se omlouvám. Já jsem se nějak rozjela. Takže má to i prevenci na delší na tu naši neurodegeneraci. Když prostě prodlužuje to vlastně takovej ten aktivní život. A má to i vliv na mikrobiom. A mikrobiom je něco, o čem bych chtěla aspoň trošku se zmínit. Takže teď budeme se snažit říkat rychle. Nevím, jestli jste to slyšeli, co znamená mikrobiom. Prosím další. Jo? Tak, tady to přeskočíme, to už jsme si řekli několikrát. A teď, co je mikrobiom? Už Hippokrates tvrdil, že každý lidský onemocnění začíná ve střevech. A teď je to vlastně samostatný orgán, který je v našem těle. A je to souhrn všech bakterií, bakteriofágů, kvasinek, virů, který žijou v našem střevě. A budete překvapeni, že v našem střevě žije
tomu, ten mikrobiom, to jsou vlastně všechny souhrn všeho tohohle toho, žije víc buněk těch mikrobiontů, než je 10x víc, než je buněk našeho těla. Je to obrovské množství. My v sobě máme 1,5 kilogramu všech těchto breberek, když to řekneme takhle, a to má obrovský význam. Je to zajímavé, že mohli bychom říct, co jsou vetřelci, jako nás, ale podívejme se na to takhle. Ta střevní, říká se tomu střevní mikroflora, se chová jako samostatný metabolický orgán. Ono to totiž ovlivňuje metabolismus, výživu a imunitní systém toho hostitele. Takže ono to má vzájemný prospěch. Přijímají živiny od hostitele, to je vztah jakoby hostitel, ale parazit ten jenom využívá. Když to tohle, tomu se říká symbioza, že mají vzájemný prospěch. Jo? A prostě ten mikrobiom se velice dynamicky rozvíjí během života, vlastně nastartovává se okamžiku našeho zrození a potom se u každého ustanovuje individuální střevní flora. Prosím další. Tak, a i co nám pomáhá, jak nám pomáhá teda ten mikrobiom? On pomáhá trávení a vstřebávání, čili velice vstřebávání živin. Je takovou obranou linií, protože zneškodňuje nějaký takový ty cizorodí, toxický látky a jejich pronikání do těla. A ovlivňuje velice výrazně vývoj imunitního systému, stimuluje takovou tu antiinfekční imunitu a vyrábí, a to je důležité, důležitý enzymy a teď neurotransmitery, to, jak jsme si říkali, že jsou takový ty důležitý molekuly serotonin. A prostě když prostě to nám pomáhá velice, tlumí i zánětlivý i procesy v těle. A teď poprosím o další. Tak a mikrobiom a zdraví, to znamená, že pomáhá ten, když nám dobře funguje ten mikrobiom, tak hraje velice významnou roli v prevenci a léčbě některých civilizačních chorob. A když dojde k narušení rovnováhy, to znamená, když převládnou v našich střevech takové ty patogenní, ty špatné bakterie, to se může stát, tak prostě dochází k narušení té rovnováhy a dochází k takzvaný dysbioze, to znamená, že ty patogeny, nějaký ty infekce, které prostě se do nás dostanou, tak vytváří toxické látky, které se pak dostávají do krevního oběhu. A teď s tím souvisí celá řada onemocnění, jako gastrointestinální problémy, autoimunitní onemocnění, psychické poruchy, ale i neurodegenerativní choroby. To má svůj původ také ve špatném mikrobiomu, špatné střevní mikroflóře. Prosím o další. Co by mikrobiom ničí? Špatná strava, bohatá na sacharidy a tak dále. Pak samozřejmě léky, to jsou jako antibiotika, antikoncepce, chemoterapie, stres. Prosím o další. A jak upevnit svý zdraví? To znamená, když to shrnu, je velice důležitý ty pohybové aktivity, kvalitní spánek, duševní pohoda a samozřejmě ta strava. Tady jsou jako jíst hodně vlákniny, přírodní zdroje těch prospěšných bakterií, to znamená takový ty fermentované potraviny, kysaný zelí, to byl recept našich babiček, že jo, kombucha, kimči, kefír a tak dále, prebiotika, ale to už zdraví tuky a tak dále. Prosím o další. Tak. Mikrobiom je vlastně jakoby náš druhý mozek. Je to první orgán, který reaguje na tu dysbiozu, na to znamená na to narušení té rovnováhy v našich střevech, je mozek. My jsme náladoví, my jsme podráždění, podléháme depresím a nějakým úzkostným stavům. A ve střevech, a to je důležité, vzniká i většina takzvaných hormonů štěstí, endorfínu, který prostě a takže my, když máme hormony štěstí, tak jsme takový natěšení, máme dobrou náladu a dochází tam k syntéze i těch neuropřenašečů. Asi jste slyšeli serotonin, to jsem už zmiňovala, gaminoaminomáselnou, ale taky se tam produkují
především z vlákniny, takový krátkořetězcový mastní kyseliny. A tyhle ty mastní kyseliny, ty právě vznikají v tom tlustém střevě a poskytují energii a dokonce jsou schopny změnit expresi genů. To znamená i ovlivnit naši genetiku. Působí protizánětlivě a hrají řadu velice významných rolí. Třeba ten butyrát, který je jeden z těch krátkořetězcových mastných kyselin, tak ten udržuje správnou jako obnovu a integritu toho středního epitelu. A když dojde k narušení toho tvorby toho butyrátu, tak vzniká takzvaný syndrom děravého střeva, že vám pronikají pak do střeva, z těch střev do nitra, teda do cirkulace, se dostávají látky, které jsou tam nepatřiční. Takže další, prosím. A teď mikrobiom ovlivňuje i spánek. Jo, protože my máme různý fáze spánku, hluboký spánek, pak je taková snová fáze, kde teda se formuje i naše paměť, kde koncentrace a tak dále. A teď i spánek je řízen těma dvěma mechanismy, těm cirkadiánům, to znamená podle světla a tmy, ale pak také a vylučovaným melatoninem a pak také homeostatickým mechanismem, to znamená, když jsme hodně unavení, tak jsme schopni usnout i za dne. Že to nemusíme k tomu mít i tmu. A spánek, jak jsem už říkala, není pasivní děj, odehrává se v něm spousta procesů a velice významný prostě pochody, které probíhají v souladu s tím rytmem dne a noci. Takže zachovejme si rytmus dne, jak je určuje slunce. Prosím další. A tady jsem ještě jenom tu zpětnou vazbu, že ty mikrobiota ovlivňují i spánek. Má naše trávení vliv na to, jak se v noci dobře vyspíme. Jo, prostě, jak jsem říkala, oni produkují ty mikrobiota serotonin, a produkují ty krátké ty kyseliny krátkořetězcové, masné a ovlivňují tím i spánek a bdělost. Jo. Takže je to spojení je obousměrné, že mozek ovlivňuje tu naši mikroflora a mikroflora ovlivňuje mozek. A to zprostředkování je to buď pomocí bloudivého nervu, který je tady takhle naznačen mezi nima, a pak těmi neuroaktivními látkami, těmi, jak jsem říkala, serotonin, to jsou ty molekuly, co tam v nás běhají. Prosím další. A teď poslední. Ještě jsem se chtěla věnovat jenom tomu, že mluvila jsem i o duši, o nějaké spirituální podstatě. Náš duchovní život v Bibli se to nazývá duchovní smýšlení. A často se v dnešní době jako soustředujeme na ty materiální hodnoty, ale řada z nás to ví a stejně se zatím, že ne, že nás neuspokojí a že náš život má i svoji duchovní dimenzi. Hledáme smysl života a prostě hledáme sami sebe a ptáme se po nějaký vyšší moci. A tady bych chtěla jenom velice kratičce jedno podobenství z Číny, kdy se táže mandlovníka. Vyprávěj mi o Bohu. A on začal rozkvétat, ten mandlovník. A co udělá člověk? Když se upřímně ptám po Bohu, zjišťuji, že sám jsem si odpovědí. Poznávám se jako mandlovník, kterého jsem se na počátku ptal a který mi dal odpověď tím, že začal kvést. Ty odpovědi nacházíme v sobě a pro mě, a s tím bych chtěla skončit, je spiritualita, je následování pro mě Krista v mém životě. Nejde o nějaké papouškování, nejde o to něco jenom napodobovat, ale o to, svým způsobem žít lásku, kterou žil Kristus. Uskutečnit v sobě jako člověk Boží život. To je něco, co máme, rozvíjet, co máme praktikovat. Tedy, kdo Krista následuje, tak ten uskutečňuje to Boží synovství a stává se Božím dítětem. A teď úplně poslední. Takže
to, co poselství bylo z dneška, to, co jsem se vám tady snažila tlumočit, byť neuměle, je, že se musíme na své zdraví a na sebe dívat komplexně. Mějme odvahu i změnit svůj pohled na život, nyní, který probíhá hned. Co se stalo, stalo se. A soustředme se i na ten budoucí život. A víra je síla, díky níž se svět vynoří na světlo. To jsou slova Helen Kellnerové. S tím bych se s vámi chtěla rozloučit. Chtěla bych vám poděkovat, že jste byli tak pozorní a že jste mě vydrželi tak strašně dlouho poslouchat. Omlouvám se, já jsem strašně ukecala. Já moc děkuju paní doktorce za vyčerpávající, úžasnou, laskavou, ale byla úžasná. Úžasnou přednášku, já jsem se odnesla strašně moc věcí, ani jsem nedoufala, že si budu tolik zapisovat, takže já jsem vděčná. A rozhodně se ještě neloučíme, protože teď bude přestávka, dáme 10 minut, zveme vás na občerstvení, tam čaj, káva, koláčky, chlebičky a potom bude diskuze a určitě toho využijte, protože bude prostor na vaše otázky a opravdu se ptejte. Tak, za 10 minut, to znamená v 55. Děkuju.